jako za zás, jo, to obouvám se. Pojedeme. Jo, to jsem tak lepší. No, takže letos jsme se odfotili jeden do stěch a jeli jsme domů. Takže, tak jsem se vydal, co nás čeká. To třetí se, to je třetí rok. Ale ten, tam je to nádhera, to je prostě tady. Je to to. Jo, je to to. Ale tam to co tam běží? Masky, že jo, přes celý ten obyčej, ty jo, tomu ledu a to říká, když pak vidím ráz, tady jim od pusy. Pak skoní, že jo, když to... A putky, to je to nádher. A ten salatej pozice překrásný. Takže to je město, tak nádherný. To postarání se, to vodní, prostě občas to zvěřuje. Tím se asi vypočítám. A asi jdeš 8 hodin domů. Tak jsme to viděli, je to pěkný. A je to pěkný, to je to fakt. Já jsem tam vlastně jel letos z Martinovi, Korianovi. Jo. Ona to, a ostatní to bylo jak to by, to jsou parčové. Jako fakt, jo, je to neskutečný zážitek. Ta atmosféra je jako propadne se, že to je tam takhle, hej, toto je, když jenom tam a jedou, a kde vás se propadli do ledu a možná se pod nima probudil ven. Přímo před rybinama, fakt, prostě cílovce. Takže téměř, čas 5, 0, 3.
Jarka Bonková Avizona. Takže se vidíme opravdu loňského roku jednu výraznou změnu, protože v loňském roce kouč Petr Bonka absolvoval průběh klasu ještě na kole a pěšky, letos si tím trošku vzdechu, takže si museli pořídit elektrokolo. Jo, jede, jede, skoro stejně rychle s Arizonou, jsou na stejno. Takže sledujeme si mu hodně kolo z Konatýne, z České země, z také Češkolních statků, Úkolec, Konatýno, jeden se spolehlý s Kopanály, zkušenosti z pár kilama vyšších stupů. A to se zítra určitě hodí, poněvadž i zde v této kategorii jsou výsledky nesmírně vyrovnané. No a to je poslední účastník a 16.15 bude zahájena soutěž mistrovství České republiky na poli ve věku 13 až 16 let a školní rozhodčí na styl proběhne rovněž 16.15 na Šandově kopci. Ale vlastně a právě šáta Bonková Avizona,
na cíle zasloužený potles. To si já mám už to. Ano, máš. Jo. Díky. Zvoněno má Šárka Douchová a Arizona 1 je každý den. Douchové a Arizony po dvou dnech je 79,36 srpného bodu. Arizona je divizeta Klisna po El Campo, z matky Daytona po Jaguar. Je to chtělo domů.